Milí návštěvníci, dámy a pánové, my vás ještě jednou vítáme na druhém ročníku festivalu Uvědomění pro rok 2023. Jsme moc rádi, že jste tady za náma dneska zavítali. Máme venku nádherný počasí, musím říct, taky fantastický program a jsme rádi, že jste tady s náma. Dnešním dalším hostem, a mě je velkou ctí tady vedle něj stát, je Petr Havlíček. A my trošku možná navážeme na tu předchozí přednášku, protože určitě se budeme bavit zase o tématu důležitým a hodně zásadním pro spoustu lidí, a to téma stravování, zdraví, jídlo a tak dále. A obecně, když čtete různý články nebo posloucháte podcasty nebo čtete časopisy, tak téma jídlo existuje neuvěřitelné množství různých studií, myšlenek, spoustu mýtů a spoustu tipů, rad, jak to udělat a jak vlastně jíst dobře, zdravě, lépe. A vlastně cílem nás všech je cítit se lépe, vypadat hezky pro nás, a to nejenom zevnitř, ale i zvnějšku, a hlavně si cítit líp. No, ale ne vždycky se nám to daří. Kdyby se nám to dařilo, tak asi pravděpodobně už toto téma neřešíme. Tak mým dnešním hostem, velký potlesk pro něj, Petr Havlíček. Petře, dobré poledne. Já omlouvám se, já jsem se musel podívat, kolik je hodin. Petře, mě by zajímalo, co vlastně děláme pořád špatně s tím jídlem. Nějak nám to nejde. Snažíme se jíst dobře, vyváženě, pravidelně, něco třeba nejíst, něco naopak ano. Tak proč pořád to lidstvu a těm generacím nejde? Co pořád děláme špatně? Čím to je? Já myslím, že ono to v každé té generaci je něco jiného. Ono, jinak se člověk stravuje, když nemá co jíst a je rád, že něco sežene. Jinak se stravuje v době naprostého blahobytu a já to tam mám jako jednu ze součástí toho, proč to vlastně nejde a kam se ženeme. Takže ono, je to spíš o tom, že my toho už všeho máme moc a proto se nám to jaksi úplně nedaří, protože ono z toho vršku se sestupuje trošku hůř dolů, protože my opravdu se máme nejlíp, jak jsme se kdy vlastně v životě měli a jak se ukazuje, já nebudu předbíhat, jak se ukazuje, není to úplně to nejlepší, co nás možná mohlo v životě potkat. Z hlediska právě našeho zdraví, ať už duševního, anebo fyzického. Takže ono je to sice strašně hezký si říct, pojďme, změníme výživu, a já vím, že spousta lidí tomu jako věří, že když se ta výživa změní, tak se vlastně změní úplně všechno. On už to říkal ten Hippokrates, že jo, nechť tvým lékem je jídlo a jídlo je tvým lékem, ale oni do toho vstupují ještě další faktory, který nám to docela slušně hatí. Přestože bychom jako hrozně chtěli, tak pak přijdou takové ty věci, jako jsou emoce, jako jsou pudy a další, který nás z toho našeho přesvědčení vlastně vyhazují ven. Takže je potřeba možná to zásadní si napřed začít rovnat tu hlavu a proto vlastně ten festival uvědomění je, aby jsme neřešili to, že budeme měnit výživu a ono se změní všechno, nezmění. Ono se to vrátí zpátky, že stačí se podívat jenom na statistiky, které se týkají nadváhy a obezity, které jsou velmi tristní, které říkají, že do 3 let je zhruba 80 až 95% lidí zpátky. Buď na 80%, na svých, anebo k tomu dostává ještě bonus v podobě několika kil navíc. Takže není to tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá, dobře, tohle škrtnu a začnu s něčím novým. Takže vlastně návyky stravovací nebo přemýšlení nad stravou je vědomým rozhodnutím, dalo by se to tak říci? Celý náš život je o souboji pudů a morálky. Pokud vyhrávají pudy, tak jsme zvířátka. Tak prostě budeme furt ta kočička, která jde a uloví tu myš. A i když už je nažraná a vidí další myš, tak ji stejně zabije. A když už jí to přestane bavit, tak je aspoň loví. A když už toho má fakt plný zuby, tak je sleduje do té doby, než je zase hladová. Člověk si řekne, že mu ta jedna myš stačí a možná, že by se mohl i rozdělit. Ale
to je ta morálka, to je v podstatě ten rozdíl a pokud tohle to začnu zvládat, tak pak je možný ty změny aplikovat a je možný je udržet, ale jdeme tam proti celý řadě ještě dalších a dalších věcí. Vám se ale to, myslím si, daří tak nějak udržovat to tu stravu. To já nevím. To... Nevíte, dobře. Tak myslíte u koho teďka? Teď myslím jako třeba vaše rodina, nebo kdybychom měli zhodnotit třeba stravování u vás doma, tak jaký z toho máte pocit? Tak já mám 3 děti. Nejstarší dcera, to je takovej úkaz trošičku, protože ta dělá všechno jinak, protože samozřejmě má toho tatínka, který je takový, jaký je. To znamená spousta věcí na truce. A jsem jí včera říkal, když se s maminkou dohadovali po telefonu, že si nevzala to magnézium. A říkám, hele, proč jsi ho nevzala? Nechceš si ho vzít? A ona říká, tati, nebuď jako máma. A takže tím jsem chtěl říct, že přesto, že vlastně si to jede striktně po svým, tak je to v roce 2022 juniorská mistryně světa v tenisu. Hezky. Takže a nikdy nebyla nemocná, takže tam je to možná trošičku, ale zase někde jinde. No a pak mám takový 2 malí a tady velmi jako hrozí, že se tady objeví na pódiu, protože někde tady lítá i hlídá je můj kamarád, ale nevím, jak ta 3,5letá Tonička zvládne dlouho s ním být, než sem přilítne a že chce být s tatínkem. Takže tam je to o trošku lepší, musím říct, že kluk ten je velmi uvědomělej. Velmi, velmi u Toničky je to trošku horší, u Matýska je to lepší. A tatínek dneska řekl v autě, tak už nebudeme jíst, nemůžeme prožrat celou cestu a za 5 minut jsem si šáhnul pro jabko a Matýsek mi říká, tatínku, říkal si, že už se nejí. Tak přátelé, vidíte to, všude je něco, ale i přesto dneska nám nabízí doba internetu a všech možných informací, řekla bych, až přehršel informací, někdy úplně ne dobrých a relevantních, tak jak se v tom úplně nestratit? Jo? Existují nějaké zdroje, které opravdu jako jsou 100%, nebo prostě člověk musí dbát a i poslouchat to svoje tělo? Já bych řekl, že B je správně, jako vždycky. Ti, co znají ten vtip, víme, o čem hovořím. Takže... To B je správně. Vyznat se v tom je velice obtížné. Mnohdy je to velmi obtížné i pro odborníky, protože, jak jste říkala, těch studií je obrovské množství, které záleží na tom, kdo je financuje, jaký mají cíl, co mají vlastně přinést. A teď je to ještě o tom poznat, jestli ta studie je provedená správně, vyhodnocená správně. Takže jenom to, že to bylo na základě nějaké studie, ještě nemusí znamenat to, že to je pravda. A zvlášť, když je to pozorovací studie, když blbě zadám ty parametry, to jsem někde slyšel krásný přirovnání, že vrtulník má kulatá okénka. Takže to, co má kulatá okénka, je vrtulník, protože to je ta kauzalita, že to pozorování, že všechny vrtulníky mají kulatý okénka, takže i když vytáhnu ponorku z vody a má kulatý okénka, je to vrtulník. A to v té výživě se děje poměrně často, nebo zvlášť v těch starších studií, protože ty kritéria nezadám úplně správně a tu kauzalitu tam nesprávně určím. Ono, zmiňovali jsme spoustu studií a informací, ale zároveň i k tomu se váže spousta typů rad na hubnutí. Samozřejmě existuje spousta různých hubnucích procesů, nějaký konkrétní značky, nebudeme jmenovat, nabízí balíček. Když nás využijete, objednáte, zhubnete 15 kilo měsíčně, což ani nevím, jestli jde vůbec, tak co vy na to říkáte, jak se k tomu stavíte? Když se k tomu stavím, takže to nehodnotím už dneska, protože samozřejmě pro někoho, kdo je rozhodnutý, protože to někde viděl a má to emoční podtext a viděl ten zázrak, což jsme si zažívali ve stetu, co jíte, že jo, každou chvíli, když to frčelo, tak nám tam chodili ty lidi a šli si koupit to, co viděli v té televizi, jakože to dopadne úplně stejně. A nedošlo jim, že ty podmínky ten člověk měl samozřejmě úplně jiný, protože on, když vás sleduje 10 lidí a pak víte, že na vás bude čumět 1 000 000 lidí v televizi, tak se fakt snažíte ty 2 nebo 3 měsíce hodně. Ale je to, na tom je půvabný to, že to je jako never ending story business. To prostě půjde furt dál. A já bych s dovolením tady použil, a já to asi zvržu, citát už dneska klasika,
Hannibala, kanibala, neboli sra Anthonyho Hopkinse, a já ho zvržu určitě teďka, ale doufám, že řeknu tu pravou podstatu. Žijeme v době, kdy neboštík je kdy pohřeb je důležitější než neboštík. Svatba je důležitější než láska a tělo je důležitější než mysl. Žijeme v době obalové, kdy obal je důležitější než obsah. A právě všechny tyhle ty hubnoucí záležitosti přesně prodávají ten obal. A vůbec jim nejde o to, že ten obsah mnohdy rozbijou úplně na kaši. Důležitý je, že na chvilku ten obal vypadá relativně dobře. Ale je potřeba si uvědomit jednu věc. Ztráta hmotnosti je evolučně velký stres pro organismus. Takže dělá všechno pro to, aby se tak nestalo. Můžeme třeba v dotazech potom. Napadá mě tady, pojďme asi k nějakým praktickým ukázkám, protože asi všichni, co tady dneska sedíme, předpokládám, že nikdo nemá to stravování úplně stoprocentní, nebo asi každý z nás bojuje s něčím. To bych řekl, že už je OCD potom, obsesivně kompulzivní porucha, pokud bych měl stravování na 100%. Tak co dělat? Jsou nějaký základní principy, na co opravdu dbát, co funguje a co třeba máte i vy osvědčený z vašich zkušeností? Asi se k tomu pravděpodobně dostaneme. Pokud by to bylo ale o tom, že tady by měl zaznít nějaký konkrétní recept na to, tohle je dobře, nebo správně, nebo a tohle je špatně, tak se to asi nedozvíte. Takže omlouvám se těm, které zklamu, že tady nic vlastně konkrétního neřeknu. Ti, co mě poslouchají v podcastech, to vědí, že vlastně žádná konkrétní rada nikdy nepřijde, protože to je o tom vědomí. Jo. To je, já to řeknu jinak. Před půl rokem jsme jeli v autě s dětma a tehdy ten pětiletej Mates se mě zeptal, tati, a Bůh řídí úplně všechno? A já říkám, Ježíš, Matýsku, to je ale složitá otázka. A on říká, no ne, já myslím, jako jestli řídí i mravence. A já si říkám, víš, Matej, já jako fakt nevím, jak je to s tím Bohem. Ale jestli je, tak ten největší dárek, který ti dává, je to, že se můžeš svobodně rozhodovat. A on mi na to říká, já vím, proto máme mozek. Takže ta zásadní rada je používat zdravý selský rozum, protože proto ten mozek máme a proto máme tu šedou kůru mozkovou, kterou někdy používáme jako hodně blbě, protože si do ní necháme nacpat spoustu blbých informací, které nás rozhodně ke štěstí nepřivádí. Takže ta konkrétní rada je nenaletět všemu, používat zdravý selský rozum, myslet na to, že jídlo je jeden z největších biznisů, jaký vůbec existuje, že kdo ovládá jídlo, ovládá celý svět, protože bez jídla to nikdy nejde. Takže používat zdravý selský rozum i ve výživě a nenaletět víceméně úplně všemu. A přemýšlet o tom, že je tady nějaká evoluce, ve které bylo sice pár stravovacích revolucí, některé byly pozitivní, některé ne, ale ta současná stravovací revoluce, ta nám nic pozitivního nepřináší. Jak říká můj kamarád, pan doktor Petr Lišávka, vynikající odborník na střevní mikrobiom, ta současná revoluce, tu můžeme v klidu nazvat genocidou mikroorganismů nebo genocidou střevního mikrobiomu. Mě mrzí, že jsem neslyšel pana doktora Freje, ale vím, že na konci to zaznělo, takže to v souladu je to opravdu o genocidě našich mikroorganismů. Kolik toho třeba ví aktuálně o stravě nebo o tomto tématu mladší generace? Dá se to takhle určit? No, hele. Nebo přemýšlí nad tím vůbec třeba dnešní, nechci říct úplně děti, ale dospívající teenagery? Hele, jak kdo? Mě to jako docela až jako překvapuje, protože jsem si někdy myslel, že to neřeší vůbec. Někdy, že to řeší jako strašně moc. A řeší to až tak, že si z toho vytváří různý příhody, psychický až psychiatrický. Že to jí výživě v podstatě utíká jako k něčemu, co je v tom životě zachrání. Ale je to jak kde a jak v jakém věku a taky asi podle toho, jak to vypadá. Pojďte se na moji dceru, že jo, ta v tom vyrostla a říká, ježišmere, hlavně dejte mi pokoj s tím vaším zdravým jídlem, že jo, mně to funguje teďka takhle. Ale jako postupně vidím, že už taky k tomu získává trošku jiný přístup, ale je to v podstatě o tom, že tohle se nedá vynutit. Ten člověk si potřebuje na to trošku přijít sám.
A jediné, co my můžeme udělat jako rodiče, je ten příklad prostě dávat. Jinak, jiná cesta tam dávat, vysvětlovat, edukovat, netlačit, nenadávat, netrestat tady za to, jestli to nesníš, tak od toho stolu nevstaneš, jo, jsem ti říkal. Takže u té mladé generace je to jak kde a musím říct, mnohdy mě to jako překvapuje, jak kolikrát zdravý názor tam je. Na druhou stranu mě strašně i překvapuje to, protože samozřejmě ta doba je o té inteligenci neuměle, jak strašně se dá manipulovat vlastně i dobrou věcí v rámci biznisu, na, vlastně i ve výživě, kdy vlastně ti mladí jsou v tom obzvláště zranitelní, kdy vlastně dotlačíte do něčeho, že vlastně jdou po něčem a myslejí si, že to je velmi etický a správný a nedochází jim ty konsekvence, protože ty jim samozřejmě nikdo u toho neřekne. Možná se k tomu dostaneme, na co jsem narážel. Určitě potom po přednášce bude prostor na vaše dotazy a věřím, že jich bude určitě hodně. Napadá mě, zazněly tady hubnucí procesy, různý hubnutí metody, často čtu o různých detoxech, je spoustu jako některých odborníků a lidí říká, že je dobrý si dávat třeba pravidelně půsty nebo třeba opravdu dodržovat, že si dáte, nevím, příklad, nejpozději jídlo v 5-6 večer a pak opravdu vydržet do snídaně nebo snídaně vynechat. No prostě existuje spousta tady těch variant. Tak co fakt víte, že nefunguje? Co vím, že nefunguje? Ono funguje všechno, pokud se to dělá správně. Pokud to dělá, teda dobře. Pokud to dělám blbě, no tak to samozřejmě fungovat nebude. A otázka je, pardon, že do toho vstupu, jak poznám, že to dělám špatně? No je mi blbě, že jo? Takhle, to je normální. Já znám na druhou stranu spoustu lidí, kteří mě blbě a říkají, asi to tak má být, že jo. Se detoxikuju, tak mi musí být blbě. Držím dietu, no tak kdy mi blbě, mám hlad, no tak a jsem naštvaný. Tak asi to dělám dobře, že jo. Protože mi všichni řekli, že to utrpení veliký tam musí být. Ono do určitý míry bez toho to nejde, že jo. Ale nesmí to být tak, že to neudržím, protože kolem sebe jsem tím jídlem obklopen a ono se to jako špatně zvládá, protože my nejsme vycvičený na to jako úplně trpět. My jsme generace, která už si odvykla. A co se týká třeba porcí, jako velikosti porcí, souvisí to taky s tím? Nebo jíme až moc? No jak kdo, samozřejmě. To, jako, to není, jak říkal Antonín Zápotocký, všichni máme stejný žaludek, všichni jíme stejně. To není pravda, že? Protože každý z nás má jaksi to své stravování individuální, ale je tady pár nějakých zásad, o kterých si budeme bavit, na kterých se to dá ve své podstatě postavit. Ale jenom bych upozornil, že to je můj názor, podložený zkušeností, fakty. A protože jsem ten zemědělský inženýr, kdy já jsem studoval v době, kdy výživa patřila do rukou zemědělců, protože to ministerstvo se kdysi jmenovalo Ministerstvo zemědělství a výživy. Takže v té době já jsem ještě vystudoval to zemědělství, takže bez toho zdravého selského rozumu to jaksi nikdy nejde. A už i my jsme řešili, že ne každá kráva má stejný žaludek, že každá potřebuje tu svoji krmnou dávku, takže je to opravdu individuální, ale postavené na určitých zásadách. Jinými slovy, nemůžete donutit krávu, aby žrala jako šelma. To nejde. Já už vám tedy nechám prostor, protože vy máte připravenou prezentaci a už jsme nastínili, jakých bodů se dotkneme, tak je to vaše. Tak děkuju za úvod. Já teda jsem stále na rozpacích, kam to vést, protože jsem si až pozdě přečetl e-mail od pana Zingla, že to má být veselý trošku, jako uvolněný. A já jsem si to, ono to jako úplně veselý nebylo, když jsem si to prohlídnul, tak jsem do toho doplnil aspoň pár veselých obrázků, aby to jako vesele působilo a nebyly to strohý fakta. Já se pokusím to říct tak nějak, aby vám to vyhovovalo. Tak, výživa. Já se v tom pohybu už fakt asi 30 let a za tu dobu jsem prodělal mnoho názorových veletočů. To říkám upřímně, že zastávám pořekadlo, dvě pořekadla, že jedině blbec nemění svůj názor a že ten, kdo nikdy nezměnil názor, tak žádný nikdy neměl. Takže já se přiznávám k tomu, že jsem mnohokrát ve výživě názor změnil a asi úplně razantně před několika lety, kdy mi došlo, že tady se snažíme neustále najít ten svatý grál a ten svatý grál narvat do excelové tabulky a pak to jenom upravovat na základě nějakého koeficientu pro někoho jiného a že to vlastně bude sedět úplně všem.
A ono to tak není. Ale tady vidíte, jak ta výživa je ve své podstatě zajímavá. Kolik vlastně 4 miliardy odkazů, 6,5 miliardy odkazů, další 4 miliardy odkazů. To, když si zadáte do Google, tak vám to vyskočí. Dokonce i v češtině, že 7 milionů odkazů jenom na zdravou stravu, hubnutí 14 milionů odkazů. Takže jsou to témata, které lidi asi zajímat budou. A myslím si, že to je téma nekončící. A ten zásadní problém je, jak jsme tady naťukli, že ty informace jsou velmi rozporuplné. Velmi rozporuplné, kdy na jedné straně je to vlastně ta věda a ty vědecký data a lidi, kteří prezentují vědecký data. A tam už se dostáváme do toho, co jsem říkal s těma studiemi. Vůbec nevíme, že jo? Kdo to dělal, jak to platil a tak dále. Vy jako čtenáři, když se na to koukáte, ono to vypadá hezky. Na základě této studie blablabla a teď netušíte vůbec, co je zatím. No a pak jsou tam samozřejmě různí výživoví poradci, kteří se potřebují profilovat a blogeři a instagrameři a lidi, kteří popisují svůj příběh a strhávají na svoji stranu ty ostatní. Protože shodneme se v tom, že přestože se máme nejlíp, tak je nám tak trošku blbě. Všem. Že kdyby vám bylo dobře, jak tady nebudete. Nikdo z vás. Protože proč byste lezli na festival uvědomění, když vlastně všechno už víte a všechno znáte. Takže všichni v tom neustále tápeme. Já samozřejmě taky, proto už jsem několikrát změnil názor. Takže těch informací je opravdu hrozně moc a vyznat se v tom je strašně složitý, protože my dneska, jak říkal pan profesor Maximilián Kašparů, my nehledáme pravdu. My hledáme stejný názor. Takže hledáme ten příběh, který nám emočně konvenuje, že jsme schopni se v tom najít, aspoň nějak, nebo si to myslíme. Někdo to potvrdí, že jo, doktor řekne, hele, musíte to takhle, tak já ještě oběhnu 4 další a pro jistotu zeptám 5 kamarádek a ve finále si vyberu tu, která mi nejvíc emočně sedí a podle ní to dělám, ale po čase znejistím a jdu zase někam jinam. Takže my tu pravdu nehledáme, ale hledáme si ty spojence v tom našem stejném názoru, což by ještě bylo docela fajn. Ale protože to je náš názor, tak se nám nehodí, když někdo má jiný názor. No tak ho rozbijeme, že jo? Což kdo sleduje fóra s výživou, tak vidí ty krásný projevy, někdo něco řekne, ostatní to začnou hejtit, mají tam svoje projevy a tedy, místo toho, aby tam byla nějaká diskuze a komunikace. Nic dál to řešit nemusíme, asi můžeme jít dál. Tady to je ten vtipný obrázek, to velký jsem já, to jste poznali, že vedle je kulturista Jirka Vacek v důchodu. Ale to je to, co my se snažíme v podstatě točit a dávat na ten internet, ten náš názor na to, jak by mělo vypadat to stravování. Mě na Jirkovi hrozně baví, že to je člověk, který je velmi vnímavý, velmi otevřený, dokáže měnit své názory. Jenom včera mě šokoval, když jsme natáčeli, že mi vmete do tváře že já sežeru víc než on. A že bych se tomu divil, jak málo on toho ve své podstatě na to svoje obrovské tělo sníže, když vidí mě. Takže mi jenom závidí, že tohle všechno jsem schopen zpracovat. Tak, a tohle můžeme taky přeskočit, že to jsme teďka řekli. A pojďme dál. Já jsem tady říkal na začátku, že žijeme v něčem absolutně luxusním. Ale protože jsme frfňalové a stačí jeden ksicht naštvaný ve společnosti a všichni to okamžitě přejímáme, to jsem poslouchal teďka krásnou přednášku na téma, jak to doopravdy v tom mozku funguje, že máme se dobře vlezu do té hospody, že tam jsou ty naštvaný chlapi, že jo, který mlátí těma politrama, protože zase něco. A vlastně vyleze z toho, jak strašně se máme blbě. Nemáme se blbě, rozhodně se nemáme blbě. Máme se opravdu úžasně a máme se nejlíp z celé historie, jak jsme se kdy měli. Jenom nám to furt nedochází, protože chceme furt víc. A víc, ona to je de facto dosti jako pudová záležitost. Nevím, jestli ten půd se nemenuje mít se dobře, ale patří mezi tyhle ty pudy, že když už něco mám, tak chci mít ještě víc. A když to nemám, tak jsem samozřejmě nespokojený. A navíc se říká, jsme Češi, že Češi jsou stabilně nespokojení. Takže žijeme v absolutně nelimitní době. A shodneme se určitě v tom, když se podíváte na ty děvčata a chlapce na těch obrázcích, že hlavně v tom jídle je to unlimited, jako absolutně unlimited. Že my jsme vlastně tím jídlem naprosto obklopeni. Je tady možná určitě tady pár z vás, kteří zažili dobu minulou před 89.,
kdy, a je to možná vidět v těch dobových seriálech, když vezou do té zeleniny a tam jsou ty brambory, mrkev, celer v zimě, protože nic jiného samozřejmě nebylo. A ty polopráce, stačí se mrknout na ženu za pultem, vydělit to dvěma. A to je ta realita, která tehdy byla. A bylo to v pohodě, jedli jsme, předtím to bylo samozřejmě ještě horší. Udeřila sobota 11. hodina a kdo si nenakoupil, měl smůlu. Prostě tečka. A nikdo hlady neumřel. Nikdo. Všecko bylo v pohodě, jenom ten výběr nebyl tak velký a o tom jídle jsem možná musel trošičku přemýšlet. Teď jsme někde jinde. Ale to nám přináší samozřejmě i to, že na jedné straně nám to ten život dělá strašně jednoduchý a na druhé straně nám ho ničí. Kdo zná Calhounův experiment s myši tam hráli hlavní roli. Tak. Takže já myslím, že se stačí podívat na japonskou společnost, abychom to převedli do lidské řeči nebo do lidského přirovnání. A tam vidíme, že vlastně ten absolutní blahobyt, ta dostupnost toho jídla, ta absolutní ochrana, to předání té zodpovědnosti někomu jinému, protože tam ty myši žili v krásném prostředí a všichni je hlídali a nebyli tam predátoři a jídla měli k dispozici atd., tak oni se ze dvou párů rozmnožili na necelý 2000 a pak vymřeli. Všechny. A trošku se obávám, že my jako západoevropani už ten vrchol máme za sebou a teď jsme na té trajektorii směrem dolů. Je to dobrý. V podstatě on ten Calhoun pak to vlastně ještě vylepšil tím, že zjistil, jak z toho ven. Pojďme spolupracovat. Pak je to všechno zase v pořádku a vracíme se zpátky. Ale v té výživě to zatím tak jako úplně nevypadá. Takže proto si doufám a tvrdím, nebo troufám si tvrdit, že tahle ta doba je pro nás decentně zničující, protože on ten pán Bůh, nebo ta příroda, nebo ten vesmír, nebo kdo, když vytvářel toho člověka, tak mu dal spoustu různých ochranných mechanismů, které zamýšlel na to jako na tu nepohodu. On nás vytvořil k tomu fyzickému strádání, k tomu občasnému hladovění, k tomu, že je zima, k tomu, že se musíme hýbat, tak nám dal spoustu mechanismů, aby jsme to přežili. No a ono, my to nepotřebujeme. A ono nás to dneska přivádí spíš do horších situace, než do lepších. Takže, jak říkají lékaři obezitologové, žijeme v obezogenní době a jedno z toho je třeba už jenom to, že to jídlo vidíme 24 hodin denně non-stop. A ono to útočí na co? Bavili jsme se o té kočičce, ono to útočí na náš půd obživný, že jo? Tak já se nacpu, protože jdu na párty, tak abych se tam nepřejet, tak se nacpu doma. Na párty chvilku chodím a protože ten půd obživný mám, tak se nacpu ještě na té párty a ti uvědomělí mají igelitový pytlík, že? A vemou si něco domů, aby se to neskazilo. Takže my si budeme muset asi trošku hrábnout do toho, že vrátíme zpátky lehce to fyzické utrpení a že si ty svoje limity začneme nastavovat sami. A samozřejmě každý, kdo co snese, já vám tady neřeknu a teď a hladovte a hejbejte se a lezte do studený vody a tamhle si skočte ke stánku, učte se dejchat, protože to je taky důležitý, možná důležitější než to jídlo, protože bez toho jídla 2 měsíce přežijete, ale když vám ucpu nos, tak za 3 minuty je po vás. Jo. A nikdo to nevnímá, jak je strašně důležitý vlastně dýchat. Takže my si ten limit budeme muset nějak asi nastavit sami, ale v tom, co kdo zvládne, protože speciálně my chlapci, že jo, to máme tak, že všechno to dáme naraz, teď, hned. Že my na to přece máme, že jo, my jsme páni tvorstva, že jo, my tady nebudeme čekat, nepojeme postupně. A pak je z toho ta velká deziluze, že jo, protože to nezvládneme, ono to jako úplně nejde, jsme dost rozmazlení. Tak, no a to už jsme už je po srandě teďka, v tenhle moment trošku vtipný končí a jsem si říkal, jestli to tam mám nechat, a jako nechám. Abych jako dokumentoval, že nekecám, že ta luxusní doba nás zabíjí, no tak tady to máte jasně daný v číslech. Ať si myslíme, co si myslíme, tak ty fakta, nebo ta fakta, prostě jsou. Jsme tlustý, jsme nemocný, umíráme. Ono, kdyby nebylo medicíny a západní medicíny a jejich jako léků, který nás potom udržou při tom neúplně kvalitním životě, tak možná by to šlo rychleji. Takže
Hele, dotáhli jsme to na 2/3 toho, že jsme 2/3 z nás tlustejch. To je jako za ve středověku. To byl příznak absolutního luxusu, že tam se vykrmovali šlechtici. Pozor, tím absolutně zdravým, nekontaminovaným jídlem. Je neměli limit, že? Mohli si dovolit, co chtěli. A byli obézní. A možná měli i ty choroby, které máme my dneska, jenom protože se prostě přežírali. Takže tady vidíte dokonce, bohužel, tady je ta poznámka, že se to pravděpodobně nepodaří zastavit. On nám do toho hodil vidle hodně i covid a sociální izolace a to, že vlastně, že člověk má put združovací, sociální a potřebuje se výdat s lidmi a potřebuje komunikovat, potřebuje se vidět a to se ve své podstatě zrušilo, což vlastně bylo narušení jednoho ze základních pudů, což potom vede i k narušení psychiky a projeví se to v tom jídle, že já to začnu něčím léčit, buď to žrádlem nebo chlastem a nebo obojím. Takže se nám to zhoršilo a my jsme na tom byli tak, že po covidu jsme vyhoupli podle některých statistik až z nějakých 50% nadváhy a obezity na 66, takže jsme o kousek lepší než ten evropský průměr. Tak, hele, tohle asi dál. Nemusíme, nicméně tam jedna velmi důležitá věta. Počkáme, možná tady všichni tady sledují sanitku. Doufujeme, že se nikomu fakt nic nestalo. Že konečně zaznělo i ve veřejném prostoru od autority, protože my furt všichni žijeme v tom, všichni nám pořád tlačí do hlavy, že to, jak vypadáme, to, jak jsme zdraví nebo nezdraví, jak jsme tlustí nebo štíhlí, je otázka našeho stravování a našeho pohybu. A konečně zaznělo to, že příčiny jsou mnohem složitější, než jen to, že se nehýbeme a blbě jíme. Tak. Už se ani nerozmnožujeme, další put nám trošičku začíná kulhat. Ale v tomhle tom jsme zatím relativně dobrý. Oproti ostatním Evropanům ještě furt ty děti dokážeme vyrábět. Je otázka, jakým způsobem, ale zatím ještě to furt jde. Nicméně to nestačí. Ale to ostatní můžeme přeskočit, je takový strašení. Ale to blbý je, že jsme vždycky žili v tom, jak se nám prodlužuje ta délka života a všichni se toho děsili. Že? Co bude, že? Když se dožijeme 150 let, kdo to zaplatí? Jednou ty čilí důchodce, že jo, který nebudou chodit do práce a budou si chtít užívat dalších 80 let v důchodu na státní útraty. Že jo. To nejde, tak se to povedlo. Hele. Střední délka života začala klesat a už to jede dolů. Možná se těch důchodů ani jednou nedožijeme, pokud nezačneme být vědomí ve svých životech. Nechtěl bych být potom politikem, až se to překlopí. Ta důchodová reforma. A ve své podstatě platíme to všichni. Mohli bychom se mít hrozně dobře. Tohle to je starý údaj, protože jsem novější nenašel. Našel jsem jenom to, že přímá péče, ale na všechno, byla za loňský rok asi 461 miliard korun. Tady někdo to krásně spočítal, a to se mi hrozně líbí, že spočítal nemoci, které pramení z nezdravého životního stylu, a přičetl k tomu ještě ztráty hospodářské na HDP, nemocnost a tedy. A ono je to 500 milionů. To je neuvěřitelná suma. Rozpočtěte si to na 10 milionů obyvatel. Že? Kolik to stojí každýho z nás, to, že si neumíme vlastně nastavit ten limit. Tak. Takže kde se ta chyba vlastně stala, nebo aspoň v té výživě, kde vlastně došlo k té chybě. Teď vlastně o tom zdravém jídle se mele furt. Ať otevřete jakýkoliv časopis, vždycky tam něco najdete. Teď nemyslím reklamu, ale vždycky tam bude něco, že tohle je dobře, tohle je špatně a pijte asají a nepijte asají a vejce dobře, vejce špatně. Takže co je zdravá strava? Dokáže to někdo specifikovat, co to vlastně je? Je to to, že jo, tady projeste se, že jo, ke zdraví. Je to bez těch sacharidů? Je to bez těch cukrů? Nebo je to o tom, že ty rostlinné oleje jsou jedovatý? Nebo sádlo je jedovatý? Nebo co je ta zdravá strava? Protože každý na to má svůj názor. Je zdravý z 5 jídel denně, nebo 3 jídla denně, nebo
To tady zaznělo, držet ty půsty nebo nedržet ty půsty. Dokázal by na to někdo z vás mít konzistentní názor, jakože by řekl, ano, takhle, tahle ta cesta je správně? Nejde to, že? Nejde to, ale všichni to píšou, že to vědí. A je to tady v tomhle. My jsme ztratili nadhled v našich životech. A i v té výživě je to o tom, to je jedno, já jsem vám zamával taky, já myslím, že to je na mě, no, tak. Tak vás zdravím a děkuju. Že my jsme začali všechno jako zkoumat. Jako strašně moc zkoumat a teď jsme se specializovali a detail a detail a detail. Takže když jsme vzali ten strom v té přírodě, tak přišel odborník a řekl, tak já půjdu na ty listy, tak já rozeberu ten list a teď zjistím, že tam tisíce sloučenin, tak já si vyberu tuhle sloučeninu a tu prozkoumám. Je, ona je blbě. Přátelé, soudruzi, strom je blbě. Protože obsahuje tuhle jednu sloučeninu, která z mého pohledu, tak jak já jsem zjistil, je blbě. Všichni jste to znali, vejce, cholesterol. Ježišmarja, vejce je blbě. Protože obsahuje ten cholesterol. Že? Nekoukal jsem se na to všechno ostatní, to, co tam je. Ale prostě je blbě. A ono to je mnohdy jednodušší. Protože já, když se na to podívám z toho úzkého pohledu, když to vemu na lidi, tak řeknu, děvčata, která nemá čtyřky, je blbě. Je to můj subjektivní pohled, že jsem horňák, teda nejsem horňák, ale zaměřil jsem se tady na to a řeknu, prostě je to takhle, je to můj úhel pohledu, takže tahle žena nepatří, ty, co mají míň, nepatří v podstatě do slušné společnosti. Už to tady bylo dřív, ale já to, k tomu bych se jako nerad vracel, k tomuhle kastování. Takže my jsme to přestali vnímat v tom celém kontextu. Takovou teďka krizovku třeba zažívá ghee máslo, že jo, který se v klasický ajurvédě vždycky používal jako léčivý a teď jsem objevil články na téma. To ghee v té Indii může za nárůst kardiovaskulárních onemocnění a atd. Jenže ono se nepíše jaký ghee. Že se tam pančuje stuženými rostlinnými tuky, aby bylo levnější, protože těch Indů je hodně a krafy asi málo. Nebo v rámci Green Dealu je potřeba je zrušit. Takže my potřebujeme získat nadhled a uvědomit si tu roli. To znamená v tomto případě toho stromu, že to je celý ekosystém. Že my vidíme, a navíc, my vidíme ještě jenom tu nadzemní část. My nevidíme to, co se děje pod tím. To, co je možná mnohdy mnohem důležitější, než to, co je na tom vršku. Takže tohle to potřebujeme vrátit zpátky i do naší výživy. Já mám rád ty citáty, to jste možná už pochopili. A tohle je za mě jeden z nejrenesančnějších lidí na poli vědy a ducha. Já nevím, jestli ho znáte. Marek Orkovácha je úžasná kombinace duchovního teologa a zároveň evolučního biologa. Což si někdo řekne, když vezmete stvoření světa za 7 dnů a on by to měl zastávat, ale on je evoluční biolog a tvrdí, že se to dá vysvětlit. Tak jednou řekl krásnou větu, která si myslím, že patří zpátky do našeho života a to je to, že ta věda je úžasná v tom, že to všechno dokáže rozpitvat úplně na součástky, na ty jednotlivé složky toho stromu a popsat to a zjistit, jak to funguje. Ale bez té víry to nemá smysl. Protože ta víra tomu dává ten smysl. A to stejný já potřebuji mít prostě v tom svém jídle. A je to o tom, že ten duch s tou myslí by měl mnohem víc spolupracovat. Protože my sami vnímáme a cítíme, jak je to dobře. To všichni víte, že jo? Ale ten mozek vám říká, to asi ne. To já se toho bojím, já to dělat nebudu. A tady máme další dva klasiky, jednoho současného, jednoho už neživšího. Jste asi poznali, který je který. Platón a mistr psychologie, pan Marián Jelínek, kdy Platón něco řekl, Marián to ještě doupravil a já si dovolím k tomu něco přidat. A ta parafráze je to vlastně to, co já jsem říkal na tom začátku, že
sedíme na voze, to je ten náš život. Máme v ruce ten bič a ten vůz táhnou dva koně. Jeden se jmenuje emoce a druhý se jmenuje pudy. A pokud je zvládnu kočírovat, tak ať jde o jídlo, ať jde o vztahy, ať jde o práci, ať jde o cokoliv, tak ten život jede zhruba tím směrem, kam má jet. A v rámci výživy k tomu přidejme ještě jednoho. A ten se jmenuje, respektive ten vzniknul tím, že ty dvě mrchy byly chvilku sami, skřížily se a objevilo se velmi bujné hříbě, které se jmenuje závislosti. A ty dokážou všechno zvrhnout úplně někam jinam. A jsme u toho jídla. To znamená, teď se dostaneme k tomu, já zjišťuju, že už začínáme být zase asi trošku, jako když tam vidíme ještě těch 30 listů té prezentace, tak to nedáme. Tak to uděláme trošku rychlo kurzně. Všichni znáte stravovací pyramidu, že? Už se jich objevilo desítky různých možných. Tak já jsem řekl, že půjdu proti proudu a vytvořím stravovací ledovec. Kdy něco, představte si to jako ten strom, vlastně vidíme, a to bylo přesně ta otázka, jaká porce? No, dle zásluh, že jo, každý, co kdo snese. Takže to, co vidíme, je, a to, co řešíme hlavně furt, je, jestli mám být vegan, vegetarián, masožravec, jestli mám jít paleostravu, roztravu, jestli mám být flexitarián, nebo co vlastně mám v životě být a kolik toho mám sníst. Já si říkám po těch 30 letech praxe, že možná tohle to už nikdo nebude řešit. Nebo bude to řešit až jako podružnou věc. Protože z mého pohledu je mnohem důležitější to, co my nevidíme a na čem to potřebujeme postavit. A pak už je jedno, jestli jsem v životní fázi toho, že teď chci být ten vegan a počase pochopím, že už nechci být vegan, anebo jestli jsem se přežíral masem a teď chci se chovat trošku eticky ke svému tělu a zjistím, že ta rostlinná strava tam být musí a že ji možná musím mít víc než té živočišné, to už je jedno. To jsou prostě naše životní fáze. Je to přesně o tom, že když se narodíme, potřebujeme něco, když jsme starší, potřebujeme zase něco, přijdeme do puberty, všechno se to zhroutí, pak začneme být uvědomělí a pak to až dojde do té fáze toho důchodu, že kdy nám vypadnou ty zuby, nemůžeme kousat, nevnímáme chuť, ale furt tam bude ten spodek, přestože se budeme stravovat úplně jinak. Takže pardon. Trošku dochází, se musím napít, omlouvám se. Ještě vás to baví? Nekecáte? Dobře. Tak tohleto je základ našeho stravování. A jak vidíte, ono to jako úplně s tím vrškem tolik nesouvisí. A já potřebuji udělat tenhle základ, to znamená tyhle základy a tu kostru domu, když stavíte dům, tak vždycky napřed začínám od základů, ale já mám někdy pocit, že na ty základy kašlem a potřebuji ty zařizováky do té koupelny, že jo? Kolik toho, hlavně jak to tam bude vypadat, jestli zelený kachlíčky nebo žlutý, jestli tři vany nebo jenom jednu. Takže cirkadiální rytmus, to znamená, kdy jsme u té 17. hodiny večerní, že jo? Pak jsou tam emoce a prostředí, to znamená, jak. A pak je tam kvalita jídla. To jsou ty ostatní čtyři body. A pak teprve z toho budu dělat kolik. A jestli si s toho udělám jedno jídlo, pět jídel, deset jídel, paleo, raw, vegan, nebo co se mi vlastně bude hodit a co budu cítit, že mě dělá z hlediska dlouhodobého dobře. Tak a za mě tohleto je úplně na jiného odborníka, kterým bychom... Já chci říct ještě jednu věc, na kterou bych možná na konci zapomněl. Že vlastně, když se podíváte na ten předchozí slide, tak je v tom víc odborníků, že jo? Když se na to podíváte. To znamená, je to o té spolupráci. Já si myslím, že nejsme v naší výživě, já teď říkám něco strašně kacířskýho, že ten výživář není ten nejdůležitější. Že tam je úplně někdo jiný a jiné profese, které jsou velice důležité a my to v podstatě nevnímáme. To znamená, když se podíváte dolů, tak je to odborník na cirkadiální rytmus.
pak pravděpodobně psycholog, technolog, zemědělec, kuchař, jo, a celá řada dalších lidí, která by spolu měla komunikovat proto, aby se vytvořilo to dobrý, kvalitní a vlastně zdravý jídlo. Ale bez komunikace, všech, samozřejmě i ten lékař, pochopitelně, ale bez té komunikace všech těchto lidí to nepůjde, protože vždycky to budeme posuzovat jenom z toho, jaký, z jakého stromu nebo jaký list urveme a na co se v tom soustředíme. Pro mě docela zásadní bylo, když moje kamarádka lékařka přijela z kongresu a říká, hele, on tam furt nikdo tu kvalitu jídla prostě neřeší. Oni se zabývají těma makroživinama, ale jim je úplně jedno, co v tom jídle vlastně je. Což mi přijde v dnešní době, kdy tolik víme o střevním mikrobiomu a o tom, jak vlastně ten organismus funguje, neřešit to, z čeho to jídlo je vyrobeno a posuzovat furt jenom bílkoviny, tuky, sacharidy, nasycený, nenasycený, mononenasycený, polynenasycený, jednoduchý, složitý, že tam je celá řada dalších živin. Protože kdybychom to tak posuzovali, tak by nevznikly ty ideální stravy, co se pijou. Že ty rozhodně ideální nejsou. Takže cirkadiální rytmus. Já to řeknu úplně jednoduše. Žijte a jeste v souladu se sluncem. To je to zásadní. Protože uvědomte si jednu věc. Něco jiného se v těle děje v noci a něco jiného se děje přes den. A jsme šelmy, kočkovité, v noci lovící? Nejsme. Že my jsme tvoři denní, že my jsme se vyvinuli jako tvoři denní, i když někdo říká, že v mozku to tak máme, jako že kdyby to někdo odblokoval, tak to zvládneme i v noci. Ale já potřebuji v první řadě dát dohromady svůj cirkadiánní rytmus. A není to jenom o tom, že budu jíst v pravidelných časech. Je to o tom, že budu, že začnu tím, že pravidelně stávám, pravidelně usínám a že mám dostatek spánku, protože když ho nemám, tak můžu řešit, co chci v jídle. A když se blbě vyspím, tak všechny zásady půjdou stranou a přežeru se. A ještě toho nejhoršího, protože tam už moje uvědomění budou torpedovat moje hormony, které se změnily v průběhu té probdělé noci. Takže já potřebuji začít, to tady není, tím spaním. To je číslo jedna. Pak potřebuji to jídlo nasadit do správných časů. Takže pojďme zase vyjít jenom z té logiky věci. Když jsem lovil za dne, vařil za dne a jedl za dne a dělal jsem to tak 100 000 let, tak jsme se asi takhle taky vyvinuli. Takže trávíme, zpracováváme, ukládáme energii v průběhu dne. V noci netrávíme, nespracováme, spotřebováváme. A k tomu se nám mění hormony. Takže za mě třeba to pravidlo, kterým jsme se pak všichni ve stejto, co jíte, vysmívali, jeste nejpozději v 17 hodin. No tak ono to bylo dobře. Ono to bylo vlastně v souladu se sluncem. Samozřejmě je to paušální pravidlo, ale bylo to o tom, že jsem jedl ještě v době, kdy si ten organismus s tím jídlem dokázal efektivně poradit. Že jakmile se začne stmívat, tak se mi začne zvyšovat hladina spánkového hormonu melatoninu. Ale ten u velké části populace dělá inzulínovou rezistenci, takže já už z toho jídla prostě kynu. Ale to stejné platí ráno, kdy ten melatonin se ještě neodboural. A já jsem se vypotácel z té postele a teď jsem si někde přečetl, že snídaně je základ, tak krátce po probuzení do sebe rvu to jídlo, celý den krkám, prdím, je mi blbě a ještě se divím, že jsem stloustnul. No bodej, je tam i vysoký kortizol, že jo, v ten moment a tak dále, který mi trošku inhibuje činnost trávícího traktu, stresový hormony. Já do sebe narvu to jídlo, takže já jsem se mockrát ve své praxi setkal s tím, no jsem začal snídat, protože to tak jako dobře a přibral jsem 5 kg. A od té doby, co snídám, tak furt jenom žeru, žeru a žeru. Když jsem nesnídal, udržel jsem to úplně v pohodě. Takže jak tu snídaní, tak tu večeři, já potřebuji dostat do těch časů, které jsou pro nás prostě přirozený. A neřeknu teď, že to je v 5, nebo ve 4, nebo v kolik. Prostě máme každý svůj na jedné straně. Genotyp, to znamená to, jestli jsme spíš do těch skřivánků, nebo do těch sov, nebo jsme někde mezi. Ale pak k tomu potřebuji přidat to hlavně, to jsou ty zevní faktory, to je to, jakým způsobem žiju. A západní společnost sovám nepřeje. Je docela důležitý, nebo docela zajímavý, jestli jednou přijdou na to, proč to ta příroda takhle udělala, ale říká se, že to je o tom, že jak byly ty tlupy a bylo to nebezpečí, takže ty skřivaní to řešili přes den a hlídali přes den. A pak šli brzo spát a ty sovy to zase vzali v noci.
Takže je to hezká. Druhá věc, proč z toho večerního jídla tloustneme, tak část evolučních biologů říká taky, no jasně, protože ten člověk, když se najedl večer, tak si z toho udělal ten tuk. Protože druhý den taky nemusel mít jistotu, že něco najde. Ani třetí den, no tak jsme byli milosrdní, no tak jsme mu dali inzulínovou rezistenci, aby se zachránil. Dneska nás inzulínová rezistence zabíjí. Takže soulad se sluncem je jasný, musíme ho respektovat. Slunce je život, slunce se pravidelně střídá a jak říkají někteří, a ještě když to chcete vylepšit a všechno to krásně seřídit, vylezte ven, když se probudíte, otevřete okno, vylezte na terasu a podívejte se do toho vycházejícího slunce a ten organismus se v ten moment krásně seřídí. Stačí chvilka. Tak, tady je to jak. Shodneme se v tom, že my nejsme schopní říct svému trávení, tak ať teď dělej, makej, protože přijde smažák, bramborovej salát a k tomu pivíčko, že jo? Tak koukej se nastavit a koukej to zpracovat. A dostáváme se k tomu, že někdo jako v pohodě, že jo? Odkrkne si, je mu dobře, za chvilku funguje a jiný to tak nemá. A je to v podstatě o tom, že já potřebuji správně nastavit i to řízení těla, i to řízení toho trávícího traktu a potřebuji jednoznačně tím pokynem ten nepodmíněný reflex spustit. Pavlov to vylepšil ještě o tu podmínku, že jo? O to zvonění, což je fajn, to my potřebujeme využívat, protože víte, co je jeden z příznaků údajně končící civilizace? Ztráta rituálů. A řekněme si na rovinu, že stravování, vědomé stravování je jeden z rituálů, který potřebují, protože ono nám to pomůže s tím trávením. Pavlov to dokázal. Takže já potřebuju ten periferní nervový systém, to znamená ten autonomní nervový systém a enterální nervový systém správně nastavit, aby se mi zvýšila motilita, aby se mi tvořily trávící enzymy. Protože když to neudělám blbě, to strávím a pak minimálně ty živiny hůř využiju. A co hůř? Ještě naruším svůj střevní mikrobiom. Už jenom třeba tím, že tam dostávám nestrávené zbytky, že se zhorší motilita gastrointestinálního traktu, že i ten stres, i ten kortizol zase ovlivňuje sám o sobě složení střevního mikrobiomu. Takže já si potřebuji vytvořit ty svoje, dneska jsou moderní ty cizí slova, že? Sloty, do kterých si vložím to jídlo. Vytvořím si ještě nějaký rituálek u toho, dobrá hudba, příjemné osvětlení, příjemní lidé. Protože to je jedna z věcí, na kterou jsme zapomněli, že jídlo je nástroj komunikace, nástroj sdílení, socializace. Teď si vemte, že všechny události, oslavy, pohřby, svatky, narozeniny, všechno je to spojeno s jídlem. Že nám je u toho dobře. My máme tu pohodu, protože když ta pohodička, jsme v té parasympatikotonii, jsme takový jako hezky, když se přežereme, tak jdeme do toho sympatiku zase, aby jsme se to částečně zbavili, ale potřebujeme pro to dobré trávení mít nastavené podmínky. Myslím, že zhruba 50% lidí statisticky dneska trpí něčím, čemu se říká IBS, neboli syndrom dráždivého střeva. Prostě najíte se vám blbě, nafouknete se, bolí vás břicho, trpíte pocitama plnosti, objevují se zácpy, průjmy a tedy. Přijete k doktoru, řekne, to máte od nervu. Tady od těch. Takže zkuste jenom nastavit ten slot na to, abych to měl a ty podmínky pro to, abych tomu tělu umožnil dělat to, co se dělat má. Abych to měl nastavit všude, jak říká krásně profesor, neurolog Martin Stránský. A ten říká, v ložnici se jenom spí a souloží. V ložnici se nepracuje, nejí, nekouká na televizi. Protože když tam tohle začnete dělat, tak tam přestanete spát. Protože jeden velký problém je v tom, že ten sympatikus startuje na lusknutí prstama. Ten jde rychle a je silnější, protože ten vám zachraňuje život. Ten parasympatikus potřebuje čas a potřebuje pohodu, že ten vám dělá to dobrý, to zdravý. Ale shodneme se v tom, že když jste ohroženi na životě, potřebujete reagovat hned. Takže bohužel já potřebuji trošku toho času na to, abych to rozjel. Takže jak tvrdí reklama nejmenované firmy, že už se nemusíme zdržovat
přípravou jídla, že už to jídlo ani nemusíme kousat, že stačí jenom zalejt vodou, rozštěrchat a vypít, tak si myslím, že to je tam v rámci našeho stravování jedna nejidiotštějších myšlenek, která tady kdy vznikla, že z jídla udělám instantní prášek. Pokecáme si na téma, tak jak jsi dneska zašejkroval, co vanilka dobrá, ne, moje merunka byla lepší a jdeme zase pracovat. No a teď jsme u něčeho velmi kontroverzního a to je kvalita potravin. Co to je vlastně kvalitní jídlo? Dokážete na to někdo odpovědět? To zase, tam těch názorů jsou spousta. To znamená, jak když potřebuji řešit kvalitu jídla, tak potřebuji udělat za mě tyhle první tři kroky. Napřed vyhodit nekvalitu. To je krok číslo jedna. Krok číslo dva je, když jsem teda vyhodil ty nekvalitní, v tomto případě ty vysoce průmyslově zpracovaný, tak si potřebuji vybírat logicky jenom ty minimálně zpracované. A pak ještě potřebuji pochopit, z čeho ta kvalita toho jídla vlastně vychází, protože není vejce jako vejce. Není jabko jako jabko a není máslo jako máslo. Protože velice záleží na tom, jak to ten výrobce nebo prvovýrobce a následně i zpracovatel, jak to vlastně ošetřili. Tak, asi pojďme trošku rychleji, já nevím, v kolik máme končit při tom posunu, který byl. Ultra-processed food, velký téma, který vlastně asi v dohledné době jak si nerozklíčujeme. Brazilci přišli s jakýmsi systémem Nova, což je aspoň jeden systém, který dokáže ty potraviny rozdělit na základě nějakých kritérií ohledně svého zpracování. Samozřejmě je to systém, který má celou řadu chyb. Samozřejmě tento systém strašlivě vadí výrobcům a zpracovatelům potravin, který ho různým způsobem napadají a torpédují, ale zatím je to jediný systém a zaplať pánbu, i ty jaksi zúčastněné orgány, které rozhodují, to znamená to WHO a při něm FAO, jej používají pro posuzování. Takže tohle to je vlastně to, jak to rozdělíme, to znamená, pojďme si říct jenom k těm vysoce průmyslově zpracovaným, co to je. Je to prostě potravina, kdy jsme změnili její přirozené vlastnosti. Ať už vizuální, nebo texturou, nebo chuťově. Takže já vemu potravinu, levnou, nebo levnou surovinu, tu rozeberu na složky nejlépe. Odstraním z toho, co tam nechci, přidám tam, co tam chci. Vytvořím tedy něco jakože lepšího. Ale protože je to horší, tak to posladím, osolím, obarvím, ochutím, zahustím, nebo napřed možná zemulguju, zahustím, zakonzervuju a pak to krásně zabalím do plastu. A dám tomu logo velmi dobře znějící firmy. A to jsme u toho problému, co všechno se dá považovat za to, co v tomto případě je přirozené a to, co přirozené není. Je to ale v každém případě o tom, že takováto potravina vždycky je ochuzená o své přirozené vlastnosti, je ochuzená o vitamíny, je ochuzená o minerály, je ochuzená o celou řadu různých fytochemikálí, je ochuzená o vlákninu, pokud ji tam zase nedosypu z jiného zdroje. A je daleko vyšší na obsah cukru a obsah soli. Ty ostatní jsou už takový ty jednoduchý. To znamená, nechci tím říct, kupujte si pšenici, kupte si mlýnek, umelte si doma mouku, sežeňte si kvas, najděte si recept, pečte si chleba, vyrábejte si jogurty, šunku. Ne, jenom pečlivě volte toho, od koho to nakupujete. On to tam musí napsat, jak to je. Takže když je tam těch surovin prostě moc, a já jsem to v té kuchyni do toho jídla nikdy nesypal, tak to asi nebude úplně to ono, protože ono se ukazuje, kde je ten zásadní problém. Tady máte, co všechno tyhle ty potraviny dneska dělají, přestože všichni zase tvrdí ten opak, že to asi takhle nebude, že ono to je možná jinak, ale ty studie začínají být poměrně jednoznačné. A ukazuje se taky proč. A jsme zase u toho mikrobiomu. Samozřejmě můžeme říct, cukr víme, co dělá blbě, sůl víme, co dělá blbě,
U kontroverze tam zůstaneme, a to jsou tuky. Který tuky nám teda škodí, který nám neškodí. Ale pak se dostaneme k těm přídatným látkám. A to je něco, co nezná náš mikrobiom. A některá zahušťovadla, některá sladidla, některé emulgátory, už se dneska ví, že hold ten mikrobiom modifikují jiným směrem, než jakým bychom chtěli. Takže a protože mikrobiom komunikuje s imunitním systémem, komunikuje s naším mozkem, prostřednictvím nervu vagu, tak potom dostáváme špatné informace. I náš imunitní systém dostává špatné informace. Zaslechl jsem tady od pana doktora Freje syndrom děravého střeva. Já si pamatuju před 5-7 lety, když jsme se na toto téma někde zmínili, jak nás gastroenterologové hnali bičem, co to tady plácá, kdo za nesmysly, jaký děravý střevo. Dneska se to běžně bere jako takovýto paradigma vzniku celý řady, především autoimunitních onemocnění. A vypadá to, že nám to dělají tyhle šmakulády, a nejen oni. Tak, tohle to je, jak to tam zařadit. Kolik máme ještě času? Kolik? 3 minuty? 2? Dobře. To není mnoho teda. Jsme v půlce. Tak, teď jsme v podstatě u toho zpracování. Já to tady vemu rychle. Ono je několik typů zemědělství. A já to dělám blbě zase. Několik typů zemědělství. Tady vidíte to intenzivní. To znamená, to je zemědělství orientované na zisk. Je mi jedno, co po mně zůstane. Je mi jedno, co vyrobím. Důležitý je, že to vyrobím a že to prodám. A že to vyrobím za co možná nejméně peněz. To druhý už je zemědělství trošku extenzivnější. A teď záleží na tom, o jaké zemědělství se jedná a jak moc ta extenzivní výroba tam je a jak moc u toho přemýšlím. Já vím, že argumentace odpůrců extenzivního zemědělství je v tom, že se neuživíme, že musíme jíst cvrčky, že stavět cvrččí farmy, maso vyrábět v bioreaktorech, jednou nám budou čistit i odpadní vodu, ale my vyhodíme ročně v Evropě, v roce 2021 to bylo 153 milionů tun jídla. V loňském roce to bylo 120 milionů tun jídla. To je jídlo pro Evropu na půl roku. Tohle všechno vyhodíme. Ale musíme dělat intenzivně, protože brzo bude krize a musíme odejít z těch polí, aby jsme zachránili klima. A protože všechno se pořád porovnává tady s tímhle. Nikdo to neporovnává s tímhle, protože tohle zemědělství, to extenzivní zemědělství ve většině případů je neutrální. Protože tam rotace těch zvířat, posun, nezůstává na jednom místě. Tady je problém v tom, že já ty zvířata narvu na jednu plochu, k tomu potřebuji obrovský pole, abych ty zvířata uživil. A samozřejmě do vzduchu se uvolně obrovské množství vlastně i plynů a všeho ostatního. Takže to extenzivní zemědělství je mnohem promyšlenější. Dneska se začíná konečně objevovat takzvané regenerativní zemědělství, protože jsme konečně pochopili, že tu půdu nemůžeme takhle devastovat. Protože jestli antibiotika devastují brutálně náš střevní mikrobiom, tak pesticidy, ta zemědělská chemie, devastuje ten půdní mikrobiom. A je to úplně stejný. Když si zdevastuju střevo, je to stejně, jako když zdevastuju půdu. Nejsou v ní živiny. Rostliny nerostou a z půdy se stává následně písek. Takže ta druhá cesta, to je ta udržitelná. Proto jsme na tom festivale uvědomili, abychom si uvědomili, že super, intenzivní zemědělství je super, dává nám levné jídlo. Pak se divíme, Ježíš, proč jsou v tom kuřecí mase ty proužky? Proč mě ze spousty věcí blbě? Proč mám tolik alergií? A tedy, protože hold, ta chemie to zachraňuje. Tak, a já jsem říkal, že není mlíko jako mlíko, nejsou vejce jako vejce, takže to vemu velice rychle, že dneska jsou studie, které dokládají, že když to zvíře žije v přirozených podmínkách, to znamená, má především svou přirozenou stravu. Když kráva se pase, že jo, slepice hrabe, prase reje, tak i složení, za prvé toho masa je jiný, a za druhý složení tuku je jiný.
Takže my se tady bráníme živočišným tukům, jakože prostě problém, že nasycený tuky a tak dále, polynenasycený omega 6, ale když ta kráva se pase, tak těch nasycených má míň a poměr mezi omega 3 a omega 6 má vyrovnaný. Nikoliv jako ve velkochovu, vidíte ten poměr, jak se prostě mění v závislosti na tom, jak to zvíře se krmí. Pojďme dál, to stejné se týká masa, to stejné se týká, no hele, a už to nefunguje, vajec, ale samozřejmě i zastříkaného ovoce a zeleniny. Navíc, jak se ukazuje, ta zemědělská chemie nám tam taky trošičku brání v tom, aby to dozrávalo. Tak jak se má, všimli jste si, že když si jdete koupit jahody, oni jsou úplně tmaví a už nejsou sladký, tak jak bývali. To se ukázalo, že to je díky pesticidům, že ta přeměna vlastně těch ovocných kyselin, ten cukr, se zastaví. Takže tam není to, co by tam mělo být. Přestože jsou krásně červený. Když to jabko na té mezi si utrhnete a ono je škardý, napadal ho hmyz a různí další škůdci, tak to jabko se samo chránilo a vytvářelo si svoje pesticidy a my je chceme. To jsou všechny ty polyfenoly, které jsou tam, které chrání to ovoce a tu zeleninu. Já když to chráním tou chemií, tak tam toho nikdy nebude tolik. Proto jsou tak ceněný vína, červená vína, které vyrostly na těch kamenitých, suchých vinicích, kde do ně pralo to slunce. A nikdo je nechránil, přeto víno si vytvořilo vysoký obsah resveratrolu ve svých šlupkách, aby se ochránilo. A my to pak strašně chceme. A chceme ten Malbec, že jo, z té Sicílie nebo z té Argentíny, kde to vlastně bylo na těch těžce, jaksi zasažených vinicích sluncem. Tak, pesticidy máme tady, úprava jídel, další nepochopená věc, malinka to. Pojďme udělat trošku ten krok zpátky. Já tady mám příklad kvasového chleba. Je to velmi moderní jíst kvasový chléb. Víte proč? Proč je moderní a proč je dobrý jíst třeba kvasový chléb? Protože při té fermentaci, při tom namáčení a při té fermentaci dochází k celé řadě změn. Možná tady zazněly slova o lepku, o zvýšené propustnosti střeva. Ten lepek stimuluje produkci zonulinu, ten dělá zvýšenou propustnost střev a dělá problém. Ale já když to namočím a když to fermentuju, tak dochází k hydrolýze a ten lepek se rozkládá. A rozkládá se až na pomalu jednotlivé aminokyseliny, to znamená, už mi neškodí tak moc. Jím ho podstatně méně. Zároveň ale kvasový chléb chrání moje střevo, protože při té fermentaci dochází ke zvýšené tvorbě rezistentního škrobu. A ten rezistentní škrob, to je to, co milují ty producenti těch krátkořetězcových mastných kyselin. A vytváří z toho tu kyselinu máselnou, ten butyrát, který potom chtějí ty naše střevní buňky jako svoje palivo. Takže tenhle chleba nám udělá podstatně lépe. Navíc, když ho hezky namočím a jsou v něm ty otruby, tak oni se hezky rozmočí a už se v tom střevě potom nechová jako střepy. Takže ten chleba je mnohem lepší, mnohem stravitelnější. A když se mi někdo zeptá, jestli mám místo pečivo nebo ne, no pro boha, vždyť je to jedna ze základních potravin, to není fast food, to rozhodně není fast food. A výroba toho chleba trvá 12 až 24 hodin, tak, aby k těm změnám v tom pečivu došlo. A není to nic náročného, nic složitého. A logický vysvětlení je jediný. Pokud jsme ten chleba dělali takto po staletí, tak náš gut a náš střevní mikrobiom se přizpůsobili tomuto typu jídla. To znamená, umíme ho zpracovat. Možná, kdybychom se tím lepkem ládovali 10 000 let v tom stavu, v jakým je, a neměnili to obilí, aby ho tam bylo ještě víc, tak to dneska řešit nebudeme. Že bychom se za těch pár tisíc let stihli přizpůsobit. Ale ještě v roce 89 byl nejčastěji kupovaný chléb Šumava. Kvasový, nikoliv tak, jak se dělá mnohdy dneska. Bacha na formulaci pečivo s kvasem. Není to kvasové pečivo. Tak. Tak, tady naproti. Dobře, musím to mít trošku pestrý, hlavně ty rostlinné potraviny, protože ty mrchy, který žijou ty naši přátelé v tom střevě, chtějí odlišné typy potravy. Takže čím to mám pestřejší, tím rozdílnější typy vláknin, tím víc polyfenolu a dalších nestravitelných živin, které si potom přechroupá ten mikrobiom, z něčeho vyživí ty ostatní, něco hodí střevům, něco nám pošle nahoru, to znamená udržuje nás to při zdraví. Tak, jak říká pan docent Kůžela, gastroenterolog ze Slovenska,
týžděně alespoň 32 rostlinných potravin. Tak, příjem výdej, na to se vyprdnem, tomu se tělo přizpůsobuje, stravovací styly. Když budete jíst dobře ve správný čas, tak si vyberte, co chcete, co vám zrovna bude dělat dobře, pokud to nebude úplně jednostranný, jenom to pro Boha necpěte všem ostatním, jakože to je ta jediná správná cesta. No vidíte, a už jsme skončili. Tak na to prdíme. Takže jeste dobře. A já bych řekl na závěr jedno. Teda ono toho zase bude víc samozřejmě, omlouvám se. Bavíme se o tom, že starat se o sebe je sobecké. Odsuzují nás. My měli bychom se obětovat. Že jo? Celá ta, ty vývoleta toho vývoje říká, obětuj se pro blaho těch ostatních. Já to řeknu jinak. Dělám pro sebe to nejlepší, co dělat mohu, abych zvládl být co nejúžitečnější pro ty, na kterých mi záleží. A myslete na to, děkuju. A myslete na to, že to dobrý jídlo je to, který vám dává tu energii a ten dobrý pocit. A ne to, který když sníte, tak se sice po něm na chvíli roztečete a pak si řeknete, ty vole, proč jsem to zase snědl. Takže mějte se hezky, děkuju moc za pozornost a zas třeba někdy příště. Naschledanou. Přátelé. Děkuju. Děkujeme, to byl Petr Havlíček. Děkuju, děkuju. A máme asi tak 5 minut na ještě nějaký dotazy, tak dáme ještě nějaký dotazy z řad vás, návštěvníků. Tak já bych poprosila moje dvě slečny asistentky indiánky. Oni za váma poběží tady do davu a klidně se hlaste, kdo máte dotazy, ale prosím stručně, čas nás bohužel trošku tlačí, tak dáme pár dotazů. Já se omlouvám teda. Nic se neděje, to je v pořádku, jenom abychom stíhali potom další věci a vám taky dali prostor trošku si dát relax. Hlavně se prosím vás neptejte, co snídat a kolik toho máte sníst. Já to fakt nevím. Dobrý den, tady Erik Bradáč. Chtěl bych se zeptat jenom na obal a obsah. Když jdete do obchodu, do supermarketu, tak vám nabízejí to, co mají, a pak mají svoji zdravou výživu. Je to to stejný, co ten obsah a obal? Mnohdy ano. A i to, že to má občas nálepku bio, rozhodně nemusí znamenat, že ten obsah je kvalitní, protože bio můžou být i vysoce průmyslově zpracované potraviny. Bacha na to. Takže čtěte obaly a vůbec, možná úplně to nejlepší, nakupujte bez obalu. Protože tím děláte ještě další krok, šetříte trošku tu planetu od tady těch plastů a ono už se to dneska dá, protože bez obalu jsou jenom ty základní suroviny, protože ty vysoce průmyslově zpracované se bez obalu fakt prodávat nedají. Děkuju. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli byste, pane Havlíčku, nemohl tuhletu prezentaci dát na YouTube, protože si myslím, že by to hodně lidí chtělo poslechnout v klidu, a ne tady v tom štrumci. Tak já slibuju, že za 5 let teda prezidentovat budu. Ne, na YouTube, stačí na YouTube. Dobře. Děkuji. Petře Dzingle, slyšel jste to, že to má být na YouTube a ono to tam asi bude. Ono to tam prej bude, no, tak je to... Tak celou, prosím, neskrácenou. Budeme na to myslet a bude, všechny záznamy budou potom na webu, festivalu a taky na YouTube. Děkuju. Rádo se stalo. A já nejsem ten takový, jako že by říkal, že to určitě brzo stáhnou. Nestáhnou, je tam úplně všechno. Svobodu slova máme furt pořádnou a velkou. Dobrý den, já bych chtěl hlavně poděkovat za videa, která tvoříte s Jirkou Vackem na YouTube, protože já to mám jako denní chleba. A chtěl bych se zeptat, jestli jste přijel na kole a jestli jste pil Manu dneska. Děkuju. Manu ze zásady nepiju. Možná jste viděli jiný video, který ten tvůrce nazval S Manou jděte do pr. A na kole bych to nedal, mám sebou 2 děti a kamaráda, to bych jako fakt v tom vozejku neutáhl.
Takže to možná za týden, kdybych vyrazil v pondělí, takže bych tady byl, ale rozhodně by ze mě nevypadlo už ani slovo. Dobrý den, tady. Klobouku. Ano. Já mám... Ale já vás slyším tady. Já mám na vás rychlej dotaz, jestli byste mohl dát nějaký tip kam pro kvalitní potraviny. Děkuju moc. Nerad dělám reklamu, ale tady v tomto případě ji udělám rád. Scuk.cz. To znamená, základ, tam se dá koupit opravdu ta ryzí česká farmařina, vyrobená, aspoň doufám, tak, jak by se měla vyrábět. A můžete si tam vybrat. Můžete si vybrat i příběh toho farmáře, který vám sedí. V normálním obchodě to nenajdete, ale tam jo. Já tam nakupuju víceméně už jenom taky, jenom tam. Plus ještě bez obalu, tam se dá nakoupit taky poměrně slušně. Ale hele, nejsem fakt lesana, občas si skočím i do toho Alberta nebo někam jinam. Taky beru i ty výdobytky civilizace. Nepřijel jsem na kole, nechodím úplně bosej, mám ponožko, boty, takže ono to není úplně blbý, jako vzít i část z toho západního. Nemusíme se vracet do jeskyní, abychom se měli pořád stejně dobře a žili kvalitní život. Jde to jenom o to si fakt nastavit ty mantinely a říct, dobře, dnes sežeru to všechno. Tečka. Tak, já ještě... Už asi skončíme, že jo? Úplně. Já se jdu věnovat svým dětem, který jsou úžasný a mají ode mě obrovskou pochvalu, protože to tady vydrželi, protože jednomu je 3,5 a druhýmu 6. Děkuju moc za pozornost. Děkuju ještě jednou. Přátelé, ještě jednou velký potlesk. Děkujeme za velice zajímavou přednášku. Petr Havlíček. Děkuju.